máme mikrofon a tohle to totiž bylo běžet už dřív. Jako doprovodná muzika k tomu Leningradu, tady je Šostakovič, paní Gratka, to vám pak ukážu, kde ji psal, to jsem přece našel, kde v tom Leningradě bydlel. Ale to není nic slyšet, protože bych dělal velký reprobetně a mělo k tomu běžet tohle z toho, což je ohňostroj, který probíhal 9. května na výročí osvobození večer. Ale tohle muziku asi všechno určitě důvěrně znáte, takže si myslím, že to není slyšet. To tomu měly být jenom ty obrázky, jo? Před prázdninovou přestávkou dnes završíme velice jistě zajímavou besedou s dvěma hosty, které tady moc rádi vítáme a vidíme. Je to spisovatelka a také mírová a občanská aktivistka Lenka Procházková. Její kolega, fotograf pan Jiří Skupěn. Oba byli v květnu těch nejkrásnějších dnech kolem dne osvobození v Petrohradě na velice zajímavé cestě a o tom právě bude naše beseda, ne seminář, ale beseda, doplněná fotografiemi, plně v režii Lenky, takže předávám jejímu kolegovi slovo. Dojde i na vaše dotazy, takže prosím. Já se omlouvám, že nebudu křičet, protože v sobotu máme demonstraci, tak aby si nestrala hlas už teď. Ta prezidentská byla včleněna do policie. K té květnové cestě do Petrohradu došlo víceméně z mojí iniciativy. Já jsem nechala přeložit tátovu knihu Ač je republika, což je příběh z konce Velké války, do ruštiny. Byl ten překlad opožděný o 50 let, protože jak asi mnozí víte, tak můj táta byl tady zakázaný autor, samozřejmě i Sovětským svazem, no a po převratu listopadovém se nikdo nehnal, aby překládal knihy autora, který byl realistický a byl vlastně příznivec socialismu. Takže jsem napravila tento dluh, sehnala jsem peníze na překladatelku, která tu knížku pak vydala a chtěla jsem, aby to bylo do květnových oslav, což se teda povedlo 2:12, to vám ještě řeknu, jaké byly nervy. A paní Olga Akbulatová, překladatelka, 70-letá dáma, která celý život žila v Leningradě, říkala, že to bylo krásné, kdybych tu knihu přijela uvítat. Takže jsme se domluvili s mým kolegou, který je fotograf, a byl už několikrát v Rusku i v Petrohradě.
že teda pojede se mnou a udělá fotky dobrovolné. Těch fotek je asi 2000, ne-li víc. Trošku víc, no. Trošku víc, no. Takže pak bylo velice obtížné, když jsem napsala reportáž, která vyšla na několika internetových serverech, vybrat těch 150 nebo ještě vím, že to byla práce na několik dní a bohužel nikdo je neuveřejnil. Ani Parlamentní listy, s kterými jsem byla domluvená, tam bylo pouze napsané, že jsem autorkou reportáže a že jsem pořídila i fotky a fotky tam nebyly. Takže dneska vám tady promítneme a bude to širší výběr, než by bylo v těch novinách. Ty servery, které fotografie uveřejňovaly, jsou takzvaně proruské, takže mě berte jako Putinovu agentku a vše bude jasné od začátku. Když jsme přijeli ten první den, přiletěli tady, tak na letišti nás vítal na budově nápis Leningrad, město hrdina. A já jsem měla pocit, že oni teda to přejmenovali a že jenom na západě se tomu říká Petrohrad, ale že tady je to pořád Leningrad. A nakonec jsem zjistila, že oni to sice přejmenovali, ale stejně ti lidé, především ta starší generace, říká pořád Leningrad. Až do posledního dne pořád Leningrad. Samozřejmě, když jsme se šli podívat do Petropavlovské pevnosti, tak tam to slovo Petrohrad tam patří, pochopitelně. A možná bychom si teda už podívali chronologicky na tu naši pouť. Všechny tyhle snímky, to je ohňostroj, který jsme prožívali na střeše jednoho petrohradského činžáku. Ta střecha byla před rekonstrukcí, řekla bych už 20 let, že byla před rekonstrukcí a že stále je před rekonstrukcí. Ale obyvatel toho domu, který byl v posledním patře, jmenoval se Vadim, když nás tam pozval, tak měl pocit, že to je pro nás běžná věc. Pro mě to ne, lození po střechách jsem opustila mládí, když jsem spadla z 20 metrů, od té doby mám závrat. No nicméně jsem pochopila, že jde o národní barvy, takže jsem tu šílenou střechu vylezla šipou do těch plechových plástvích. A pak jsem se držela komína. Zatímco na okolních střechách všude stály lidé, křičeli ura, tak já jsem se držela toho komína a myslela jsem na to, že pak půjdu zase dolů z té hrozné střechy. Což se teda povedlo, jenom jsem si rozřízla ruku o nějaký drát. A pak jsme seděli v bytě toho pana Vadima, což byl hudební režisér. To říkám proto, abyste si ho zařadili tak společensky. Jeho manželka pracovala v cestovce. Jeho dcera byla studentka a měl maminku, tu šikmami, on se domyslal, která jejíž otec osvobozoval jako pilot v Bratislavu. Takže ona mi ukazovala jeho fotografii, kterou byla ten den v poledne průvodu Nesmrtelný dluh. A to je průvod, který se koná už 8. rokem. Ve všech větších ruských městech, ale to se vítá do podle i v Praze. Na Hradčanském náměstí, vlastně v takové komorní podobě. Ale v tom Petrohradě nás bylo 500 000. Nevím, jestli jste někdy šli v průvodu, kde 500 000 lidí. Je pravda, že ten městský prospekt je hodně široký, ale že ty lidi šli 3 hodiny. Já jsem nesla fotografie svého dědečka, který byl upraven, vystaven za účast v odboji. A když jsem se otočila, tak za mnou šli, to vlastně byl les chodící, protože všichni drželi tyčky a tam byly tváře těch lidí, kteří buď padli nebo byli raněni, zkrátka bojovali
do druhé světové války a někdo držel i několik fotografií. Například ta moje překladatelka, paní Olga, držela fotku maminky i tatínka. Ta její maminka hned po maturitě odešla celá třída, celý ročník na frontu. A tam se seznámila s tím tatínkem, který byl důstojník. Po válce se vzali a Olga se narodila. Když jsme hledali... Tady jsme na úplném začátku. Tak já se zase ještě vrátím v tom povídání, co říká Lenka. Mě tady běží prezentace, to nechci. Sakra. Po jednom můžeš normálně, tak jde šipku. Já vím, ale bez toho... Tady. Tohle. Výborně. Ne, to je zmenšení. Celá obrazovka je tady. Tak. A to je fotografie číslo 2. Tohle je fotografie číslo 1. Jsme vylezli z hotelu a šli jsme na hlavě s Olgou a Bulatovou. Proč to prezentuje, když nechce, aby to prezentoval? A zavili jsme do ulice. Tohle vůbec jsme prošli nakonec a ještě asi po 2 kilometrech na Náměstský prospekt se potkali tady nějaký lidi. Já to chci pouštět sám. Fakt musíš. Takhle a prosláte. S těma náročkama, jo. To z toho to asi nebude. Jo, no tak dobře. Tak tohle ulicí prostě potkali jsme nějakou těžku, která tam vydávala něco přes přechod a pak jsme viděli Olgu už. A s Olgou jsme se tam dostali do nějaké hospody, vzala nás na boršť. Leningrad je zajímavý tím, že to jsou Benátky vlastně severu. Je tam spousta kanálů, které jsou navzájem propojené s Němou a navzájem, které si tam právě hodí jako v Benátkách. Místní umělec malující na pěšku pod podvory velkou z hotéky, panoráma baráků kolem Říčky. A tamhle vzadu... To byly nějaké makety, nebo co to tam bylo? To byly makety. To už se připravovali na 9. května a všude jako to v podstatě přes noc tam vznikla úplně nádherná výzdoba po všech těch ulicích, tak jako nás na Vánoce, tak tam na 9. otružená. Už tam jsou ty ostatné dráty. Prosím? Už tam jsou byly ty ostatné dráty tady. To nejsou ostatní dráty, ale ty první. Tenhle se moc se nějak jmenuje, mě už před těmi 10 lety, když jsem tam byl, tak mě zaujaly ty sochy koní. Takže jsem si je tam znovu fotografoval a byli jsme v hospodě, kde Olga Akbulatová, ta paní napravo, my jsme chtěli na boršť a ona nás vzala do speciální hospody, kde měli dělat úžasný boršť. Ovšem ukrajinský. To je detail z ulice, kdy už jsme věděli, co do té ulice jdeme hledat. A teď můžeš pokračovat, protože to je to naše oblíbená. Ano, tak tady se narodil Putin v tomhle baráku. Je to dům Baskov číslo 12 a my jsme v tom Petrohradě, ty domy jsou, že jsou mnohý, mají zadní trakty ze dvora. Takže tam máte cedulku, kde je třeba několik čísel, jo? Tak je to trošku složitý. Ale z těhle vrat vycházela mladá žena a já jsem říkala, je to 12? A ona říkala, jo. A já jsem říkala, víte, kdo tady bydlel v dětství? A ona říkala, ne, já jsem ze Soči. Já jsem přijela na 9. května k příbuzným a nevím. Tak jsme jí řekli, že Vlasudar. A ona byla nesmírně jako potěšená, hned jsme ji museli fotit u toho domu, takže nevěděla. Ale tohle je léka teda, jo? Tohle se nevěděla. Tohle je ta ulice. Já když jsem tu ulici viděla, tak jsem měla
má pocit, že ji znám, že to má takovou, tam je hodně málo lidí v ulici, ty kolena. Že to bylo takový jako z dětství něco. Takže tam v těch dvorcích se učilo to pravidlo jeli vačka nebo plná udeř první. Ty dvorky jsme teda viděli. Dvorky jsme viděli a pokračovali jsme dál. Tady je Alenka Jakucená, má velký sen, že si na svého bytu nechal udělat balkon, tak jsem ji vyfotil balkon, který je jiný. A protože tam je všechno veliký, tak Lenka říkala, podívej se na tu velkou čáru od letadla. Je pravda, že i ty čáry od toho letadla tam byly větší, ulice širší, kanály větší. A tohle je vlastně Nevský prospekt, vzadu ten sloup. To je náměstí na tom stožáru nebo na tom sloupu je hvězda pěticípa. Tam je moskevský vokzál, tam teď vlastně jsou tam dvě velké nádraží. Tak jako v Moskvě jsou na jednom náměstí tři nebo čtyři nádraží, tak tady jsou taky na jednom náměstí nádraží. Akorát ten finský vokzál je úplně na druhé straně přes řeku Oulu, kde jedna z málo soch Lenina, která se tam zachovala, ale tam jsme nebyli. Tady to je přechod na levé straně, není vidět vchod do domu, kde bylo kino, do kterého si Šostakovič vydělával peníze tím, že hrál na piano při promítání filmu. A doprava je ulice právě, který bydlel. Metro v Leningradě je technická zajímavost svým způsobem, protože to město je postavené na baltách, jako na močálech. Petr Veliký měl velký sen, že postavit teda veliký město, ale inženýři v době nových technologií, když se snažili jako dělat tam metro, tak museli jít hodně hluboko, protože je to podmáčená půda a některé ty stanice jsou i 100 metrů hluboký. Asi to je nejlepší, co jsem zažil, jo? V Moskvě to metro tak hluboký není. Tady je další zvláštnost, kterou jsem nikdy neviděl, to je vlastně na stanici, na některých stanicích metra, jsou vlastně takový jako chory, které se automaticky zavřou, takže není vidět kolejiště. Otevřou se, když přijede vagón a zavřou se dveře vlastně jedny na peron a jedny do vagónu. Většinou se netrefí úplně přesně, takže tam člověk chodí půlkou dveří. Japonsku jo, ale to jsem taky zažil. Tohle chtěla Lenka vyfotit, protože to je reklama na ty hry o trůny, který sledujou i Rysouráž na internetu. A tohle je další série na začátku, takže to byly reklamy. No a už jsme naše oblíbená cesta metrem právě, jak se jmenovala ta stanice? Burkarská. U Petrapolské krypsky, Burkarské. Ne, na druhé straně měli, na stanice. Fotili Majakovské. Majakovské, ale to, co jsme bydleli, to byla Černoš. Ne. To je jedno, že se jmenovala ta stanice, to je druhá stanice, od té naší stanice jsme vystoupili a šli jsme do Petrovolovské pevnosti. Jak víte, tak to bývalo i věcení, že tam byly dostat. Tohle potom ještě na konci vám ukážu tu fotku té sochy, celou tu sochu.
nevím, co tam je zač, mě to připadlo jako Jana Nepomuckého a Karlovy Mosty, že tam byli mobilizoval tu desku a někdo neví proč vlastně, že jo. Kultovní sucha. Někdo to je. Čí to je sucha? Petra Jelík to byl. A víte autora? Vzpomenete si? Snažil se vzpomenout. Protože je ten migrant, ale je to vlastně karikatura, jo? To sucha je... Ne, to není karikatura, protože má původně parametry hlavy. Jasně. A těla, původní parametry. To není karikatura, protože Petr opravdu byl takový. No to až uvidíte, tak... Ne, tak já to vím, já to mohu ukrát vědět, no. Živo. Skvělá sucha, mě se teda moc líbí. Takže kostel ze všech možných stran i dovnitř, je to tam krásný, vy to tam znáte, že jo? Ano, je vlastně hrobka všech carů. Já to tam všechno. Tam teď jsou všechny naše carže a Michal je druhý taky tam. A jeho rodina. Zabitý Mikuláš. To se mi právě líbilo, že ty ostatky... Autor skulptury Petra Prvního, Petra Palčíka. Kateřiny. Kdo autor skulptury Petra Prvního, Petra Palčíka? Vod je karikaturní. Šimětě. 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 V tom chrámu a je tam... Tady je pochována celá rodina. To... A je tam pohřben s nima i jejich a Krišna, Kvorna. A lékař. To se mi líbí, že to... A lékař. A lékař, tři civilové lidi. Takže to je kostel plný rakev. Nebo sarkofágů. To je strop v tom vedlejším, v tom... Boží oko. Je fakt, že tenhle starý Ježíš v týhlenské podobě se vyskytl na všech oknách, co jsem fotil v kostelech teďkon, tak byl úplně stejný, jako kdyby to dělal jeden autor. I v tom... Konečně. To se mi líbilo, protože to bylo podobné z těch... z toho seriálu Hra o trůny, takže pasí. To je krásný obraz. A to je tam Mikuláš, který má strašně zvláštní oči. Všude jsou kyla, kyla zlata. No a to jsme se dostali už ven z kostela a šli jsme se podívat na na pláž. Bylo mimořádně teplo, ne jako dnes, asi 20 stupňů, ale pro mě mimořádně teplo, takže se někdy upalovali, už dokonce plavali v něvě, což má hlavně 12 stupňů. Je nejvyšší tečka z Kralhradu, ani jeden. Ani jedna budova nemůže být vyšší, než ten angel u nás. Kolik máme tu? 60. Ano, já bych měl chtěla říct, hovoříte Lenka a pan Supěr, prosím, nestupujte do toho. Ale to nevadí. No, ostatní totiž neslyší, že pán hovoří dopředu, ostatní neslyší a rozpůjte to, co se. Ale oceňte, jak jsou krásný. Protože Jirka se mu tahal batoh, kde měl ty různý objekty. A pořád měl. No a tohle jsou sloupy, u kterých bývá takový obřad, když má někdo svatbu a jde z toho, z těch oddávků, tak tam vypije šampaňský, takže tam furt chodí někdo s rovejkem a zametá ty střepy, tak jsme tam viděli několik novomanželů. A z té historické doby to je vlastně přístaviště. A vzadu nalevo ten barák, co tam je, tak to je ermitáž. A ty zvuky, to sloužilo jako maják? To sloužilo jako maják, no.
Větlov. Větší detail. Příště něco. Sochy. Nemáš volný místo. No a to v tom přístavěště tam, kde to záděla mládež na vodních skutrech. A co bylo na Lomanče? Je to zadraný. Jak vidíte, dá se tam jezdit i těma lodima, co lítají na těch křídlech. Teď nevím, jak se tomu říká. Strela. Na strelách. Na různý místa. Za 5000 rublů se dá koupit, pořídit vyhlídkový let, asi 15-minutový nad Leningradem a přistává to na kousíček vlastně na tom ostrově, co je Petropavlovská pevnost. Ermitáž. No a to je už na Palácovém náměstí. Na Admiralitě jsou soší, no a taky jsem věděl, kdo to udělal, ale teď si na to nespomenu. To je jedno. Zajímavost této sochy je, že ten podstavec nemá vůbec žádné základy. Já si to říkám dobře. No, a to už je... Prostě ponošený. Ne, jenom to stojí jako šachová figurka, to má postavený. To už je na druhý den, kde bude dělat. Tady jsme si říkali, kdybych se ztratila, že se sejde na té hodě. A to už je Nevský prospekt. Zrovna probíhalo mistrovství světa v hokeji, tak tam byly taky velkoplošné televize. To je církev ruský z RŽK Spasa na krvě, protože je postavena na tom místě, kde byl zabit císař Alexander II. Pro nás, pro mě imperátor. A tam vzadu ten mostek, to je Nevský prospekt. Jo. Ale je to druhý. Je to druhý. Ale kde to robit? No to ty na nápřeži. Tady máš ty reprce asi tak. 1860. Ми з 69-80. То ніби не вітро, тому що не доїв підписати ще ліберальніші реформи. Їв підписати якісь закони, які ще свободніше робили русських, але забили його народовольців, які були за свободу русських. Мы не держим мысли, что это была полицейская провокация. Потому что он был великий приятель Слованов, а, например, díky němu ты Češi, jako kolonisti, jeli на ten, к тому Černému moři, blíž Krasnodaru, Rosijská, там se byla nedávno teda. Он им то доволен, но он его послал и дал им буду. A přemluvil France Josefa, aby jim to dovolil, který se předkládal. Tam je dopis, tam byl zřejmě nějaký veterán a někdo napsal dopis, děkuju ti za to, že můžu žít. Jako osobní dopis, že věděli, že těch lidí je čím dál míň, který bojovali, takže ty jejich adresy jsou známý a to už jedou směrem na ten průvod a už... Ale já se vrátím ještě zpátky, tady jsem zapomněl upozornit,
Tady, jestli se všimnete, tak tam na břehu jsou vystány už připravení zbraně na vojenskou přehlídku na druhý den. Na tu vojenskou přehlídku jsme nešli, nebo jsme se dívali v televizi. My jsme nemohli, my jsme byli v průvodu. No, ten průvod byl potom od 3 hodin a ta přehlídka byla od 9. Já nevím, ale my jsme šli od 1, že jo, tak jsme tam byli. Takže jsme nemohli v těch noučet. Jo, a to bylo... Tady už jdeme, tady už vlastně jdeme metrem do průvodu. Metro končilo vlastně potom od 3 hodin už bylo uzavřené, tam vůbec nefunguje, nejezdí. Kvůli tomu, že toho průvodu se zúčastnilo 500 000 lidí. To je ta Olga a ty její rodiče. A můj dědeček, vidíte, a má českou vlaječku. Jenomže to vypadá jako ruská trikolora, takže hodně lidí to neregistrovalo, ale několik se mě ptalo, jako to přece není ruská vlaječka, jsem jim to vysvětlovala. Že to je česká, že byl Čech a že byl. Tak to byl asi jediný. Na stanice metra nevím, jak se jmenovala, ale jak tam vzadu. Tak je na drži půjčit dva staně. Je to začátek Něvského. Na zrnu Něvského, a to, co je od Alexandra Něvského, ale to je Staroměvský. A je tam pochovaný Dostojevský. Je tam Alexandra Něvského. A ten Městský prospekt má na dílku asi 5 km, možná trošku víc. Je s tím starým projektům? Ne, se starým městským osm. A my jsme šli vlastně osm. V těch oknech, v podstatě v těch barákách vůbec nikdo nebyl, až na výjimeční případy. Všichni šli na nic. Petrohrad má 1 000 000 lidí, ale 5 000 000. No tak tady vidíte, že to je spontánní. Že ty lidi tam nikdo nehnal a každý tam šel, protože tam chtěl být. Nějaký Čechy jste tam potkali? Ne. Ale můj děda byl jedinej Čech, který šel. Šli jsme kolem té kavárny, kde pušky na posledy posnídal. A nešel na ten souboj. Bylo horko, vím, že nám bylo hrozně horko. A jak ten průvod, jak se z těch uliček přidávali ty noví a noví lidi, tak ty noví vždycky chtěli se projevit. Takže volali urá a teď to šlo vzadu k nám jako vlna, jako když moře, že ho příboj. A teď se to přehouplo před nás a my jsme to vás poslali dopředu. To bylo takové jako hřmění a úplně z toho šel mráz po zádech, z toho zážitku teda. Tohle fotografie z toho samého místa, jak jsem upozorňoval, že nalevo bylo kino, kam chodil hrát Šostakovič, tak to je během toho průvodu. To je jediná příležitost, jak se projít po Nevském prospektu bez aut.
Oblíbená sucha lenky. Sucha žaldeřiny veliké a nová takovou tu barokní sukně, nebo jak bych to nazvala. Pod tou sukní sedí všichni ty milenci. No, poradí se. Diplomaticky. A já viděl, že kamarádi byli spolu. Museli. Taková bílá labuť, ten dům vzadu, to je vlastně nejznámější obchodní centrum. No, ona tak, protože měla velká hodla dům, nebo měla mačo? Měla, ale ona měla. Ne, nějak zabíla. Je to křič. Nepotřebovala. Nebyl na výši intelektuálně. Manžel ty Olgy, protože ona už nemohla umíst dvě ty fotky, tak mu volala a on čekal někde a u toho hrála nějaká hudba? Ne, některý zpívali, no mělo to rytmus, takové ty reální zvuky. Prostě když někdo začal zpívat, ostatní se přidali, ale v tom místě, jo, kde zrovna, když to mělo třeba, 8 kilometrů ten průvod v tom našem místě a pak zas někdo hrál na harmoniku, nebo nám jednu chvíli na chodníku stal operní pěvec ve smokingu na stole a zpíval. Takže to bylo taky krásné. Tam byly dvě fotky, kde byly skupiny, které zpívaly lidové písničky, tam byly dvě, na které jsem je fotografoval, jste si mohli všimnout. A to bylo tak po 250 metrech, takhle se stříhaly různý skupinky lidí, kteří tam zpívali většinou v krojích, anebo ten operní pěvec, který tam byl v kvádru a měl tam nějakou soustavu reproduktorovou, takže to bylo slyšet velice daleko a velice pěkně. Já mě překvapilo, že tam je neuvěřitelně čisto. To město je čistý, proti Praze. Tam jsem neviděla vajkla na ulici. Tady už se blížíme k Nevě, k tomu palácovému náměstí. Trošku to zhouslo. To je vyústění na to palácové náměstí vzadu. Je vidět
Ermitáž. Po převlíce tam zůstala výstavka vojenské techniky, takže to bylo něco pro děti. Já zase právě těším, že tam uvidím ten nejmodernější tank a tu armátu, ale pak když jsem se koukal do literatury, tak jsem zjistil, že tenhle ten tank, který tam byl jako nejmodernější, že to je T-90. Vladimír. Takže to byl ten pochod, nesmrtelný pluk. Jestli máte nějaký dotaz k tomu, že teď už to bude zase trošku něco jiného. No, já bych se to zapustil, ale nikdo ani do Moskvy. Prosím? Proč jste jeli do Leningradu a nikoli do Moskvy? Protože v tom Petrohradě žije ta moje překladatelka a tam vydala tu knihu a tam byla akce, to ještě uvidíte, kde se mi prezentovala. V Moskvě jsem byla o 14 dní později, takže tam jsem byla taky. Můžu? Jestli jen tak dotaz jako upřesnění, Já jsem se před asi dvěma týdny vrátil ze Samary, tam jsem absolvoval, to bylo jedno z nás, z měst, které jsme navštívili na plavbě Kazaň a Sarkaň a zpět. A v té Samaře nám říkali, že ukazovali dům, kde během války Šostakovič žil a pracoval a tam, že vlastně tu Leningradskou složil, ale pak jenom letěl do Leningradu a tam jste tam jako dirigoval, tam jste hráli. Takže ten pobyt v tom Leningradě bude o tom, když říkáte, že hrál v kině a tak dále, to bude zřejmě jako předválečná. Jistě, já jsem znalec životopisu Dmitrije Šostakoviče, takže vám můžu na to odpovědět. Šostakovič si vydělával vlastně v době, kdy ještě vlastně to bylo za studií. On se narodil 1906, takže ve 20. letech, než složil svoji první symfonii, tak si vydělával právě hraním v kinosálech improvizovanou nebo i složenou hudbou k němým filmům. A tu Leningradskou symfonii skutečně skládal v době okupace za těch 911 dní, to bylo ta okupace Leningradu. Blokáda. No. Blokáde, obklíčení, tak. A v podstatě první provedení té symfonie bylo, myslím, že 1943. A bylo to v zimě,
kdy vlastně ještě před vlastně průběhu nacvičování té zkoušky, té symfonie, několik těch lidí z toho orchestru zemřelo. Buď hladem, nebo prostě džimou, umrzli. Ale přesto, že to je vlastně velká symfonie, cená asi pro 110 členů orchestr, tak se podařilo jí prostě v komorním obsazení vlastně celou provést v koncertním sále. Takže premiéra byla někdy v prosinci 43. Ještě chci zeptat, budete v té další části, budete také hovořit o tom, jestli jste nám čekali, byli v Muzeu politických dějin v Leningradu, v Petrohradě. My jsme tam nebyli tak dlouho, abychom mohli chodit na všechny věci. Můžu se zeptat, připomíná se taky jako významný svátek prolomení blokády v Leningradě, kde to dělali jako... No, my jsme se neptali na tyhle ty věci, no, jako to... Určitě ano, ale jako konkrétně jsme se my na tyhle věci neptali. Tohle je kuchyň u toho Vadima, než jsme lezli na tu střechu. Respektive, když už jsme se vrátili, protože vidím, že už tam je ta láhev, jo. A to už tam bylo i předtím, jo. Jedna láhev, byla to láhev od něčeho jiného, než ten obsah byl, protože měl whisky v demižonu, asi 5 litrů demižonu, z kterého přel jej bal od té flašky, teda tu whisky. Já jsem se toho teda nezúčastnil na téhle parády, ale... Když jsme šli na tu střechu, tak jsme byli úplně střízliví. No, to až pak jsem radostně se napila. Nejdřív si dali panáka, protože on měl přednášku o tom, jak se budeme kovat, jak je to nebezpečně, jak polezeme na tu střechu. V tom bytě oni byli v posledním patře a oni mají vedlejší, nebo druhý vchod, já nevím, jak se to říká, jako na vedlejší skrytiště, z kterého se potom jako lezlo na tu půdu. Nicméně teda dali si pár panáků, ale ty na střechu. Ohňostroj propehl, ten jste částečně mohli vidět. A pak jsme se vrátili a tohle je maminka toho Vadima, která žila v Sevastopolu. Nebo je to Sevastopolka, v podstatě byla u ní na návštěvě. Jsme se tam dozvěděli spoustu zajímavých věcí taky a ona taky byla v tom průvodu a nesla tam fotografie svého tatínka, který osvobozoval Bratislavu a byl raněn a ležel tam v nemocnici 3 měsíce. A potom Slovensku šel ještě do Japonska. No. A to je ona s tím tatínkem. Babička, vnučka. No a tady v té kuchyni probíhal hovor o roce 68 politické, kdy oni některé věci nevěděli, tak jsem jim to vysvětlovala. Tohle je na cestě do Kronštatu. Taky nevím, jak se teď jmenuje ta stanice Metras, který se potom... Pak jsme jeli maršrutkou. Maršrutkou. Tohle už je v Kronštatu. To je ten mořský chrám. Ten je zázračný, tam byl nějaký mnich léčitel, takže do dneška tam vidějí ty postižené děti a tam věřili. Pozdravení. Tohle je krásná freska, protože je podobná Bethsaidě v Izraeli, je stejný motiv, takže podřejmě toto je. Mozaika na předzváním oltářem. Replika izraelské. To jsou vrata do chrámu, kde jsou přivázané ty georgijské stužky.
tak jsem tam to svoji taky uvázala. My jsme tam jeli taky proto, aby viděla auroru, ale neviděli jsme ji, protože v doku kam je vidět jenom z moře. A neměli jsme tolik peněz, abychom si soukromou loď prostě objednali a je to veliký. A to je ten suchý dok Petra, který ho navrhl, nakreslil a za nějž byl vybudován, nebo těsně byl smrti. A je tam do dneška, ale už jenom jako technická památka, už není funkční. Vzpomínky nás to dělalo je metra, ještě s kolotýma lampiškama. Podloubí u... Tak. A tohle je pohled z okna z Majakovského... Majakovské knihovny, kde jsem prezentovala tu knihu. A to je ten kanál Fontánka. Byl to krásný sál, který měl světlo do tří stran. To v tom kanále je sladká voda, nebo je sničená? Sladká. To je propojený s nebou. Trvalo to 2,5 hodiny ta prezentace, protože ty lidi nemají tak často tam Čechy, no. Tak si to chtěli učit. A tohle, tohle je můj kamarád Viktor Bojarský, který před těmi 10 lety, když jsem tam za ním byl, tak byl šéf, ředitel muzea Arktiky a Antarktiky. A to je kousíček od toho baráku, co bydl Šostakovič. A je to původně pravoslavný kostel, jo, z kterého udělal vlastně, on se postaral o to, aby tam teda vzniklo to muzeum. Teď nás z toho muzea vyhodili, má veliký problémy s církví, takže si pronajel... Co to restituovala? Pronajel si kancelář v ulici Dostojevského, což je kousek od toho muzea, a kousek od muzea Dostojevského. A on kromě jiného teda je šéf novozelandské cestovní kanceláře Vicar a organizuje výpravy na severní pol, takže kdybyste někdy někdo měl chuť na severní pol, tak je to v zároveň 30 000 euro. Kdo by tam nejde? Tak takhle vypadá Viktor teď v jeho kanceláři a to už je taková jako procházka po Leningradě. Šli jsme se podívat na to je socha Převalskýho. Šli jsme v Hrce, Mírný sadník, to je jedna z nejznámějších soch jako v Petrohradě. A když jsme přišli k Hrce, tak nás tam zvlážili. Nechali jsme se zvlážit velice rádi projížďce po kanálech. A to bylo hezky, že jsme kupovali lístek, tak ona říkala, vy umluvíte hezky rusky. Vůbec jste, no tak... My říkali, že... Čechia, zkoušeli jsme za Horálkovou verzi. To je nevěděli, aby jsme řekli Československu.
je velice velká, ale když jsem tak dodával, to říkám, že je rada. Chtěli jsme vědět, protože na té lodičce byla příjemná průvodkyně, která taky jako říkala, že umí krásně rusky, tak jsme chtěli vědět, kde zabili Rasputina. Tak nám ukazovala ten dvorec a vyprávěla nám, jak to bylo znova, jak mu nejdřív dali do vína cirankály, rozdrcený, ale on to vybila nic, koláčky, jedovatý nic, pak ho stříleli a furt žil, tak ho spoutali železnými řetězy a hodili do vody. A když ho pak vylovili druhý nebo třetí den, tak pitva ukázala, že opravdu umřel až utopením, udušením, zláknutím a že měl ještě odřený prsty, jak se drápal ven. Ještě z té řeky, oni do nějakého kanálu ho hodili. No. Takže urodivý, jak má být. Jusupovský zámek. Jusupov. Tak to je poslední fotka. Já jsem slíbil, že vám ukážu ještě tu sochu. Kdybyste se chtěli je spodívat do Leningradu zimě, to má zase jiný kouzlo. Také tam je lepší nebude, že jo, v tom kérku, když ty vám byli. Večer bylo chladněji, ale netopili jsme. Mohli jsme, ale netopili jsme. Během dopoledne už bylo teplo. Jo, to je ta socha. To je ta socha, teda socha zimně. A protože Aurora, já jsem říkal, že to je Aurora, a oni říkali, že Aurora není, tak jsem ji odvezli, tak jsem říkal, že Putin zřejmě bude přezbrojovat a ujalo se to. Tak abyste nepřišli o Aurora, tak ji tady budete vidět za chvilku. Je prosinec, před 10 lety. Bílá noc. Tam je velmi krátký den, ne? No, zimu. Zimu je krátký. Krátký den. Zimu moc je teď. Aha. Bílé noci jsou tam teď? Jo. My jsme ho vyžděli až začal. No a to je Viktor před 10 lety v jeho původní pracovně v tom muzeu. Oni říkali, že měli strach z té rekonstrukce té Aurory a nakonec zjistili, že oni ji totiž vylili betonem. Takže když začali odstraňovat ten beton, tak zjistili, že ten beton ji vlastně zakonzervoval, takže to je vlastně nejlepší varianta, která mohla být, že s tím nebudou mít tolik práce a v červenci by ji měli vracet na původní místo. Bude to zápěš, nebo co ty bude? No jasně, aby ji vybalancovali, že aby ji tam mohli potřebovat. Tam je, v podstatě funguje jako muzeum, nebo v té době já jsem tam byl, jak to bylo jako muzeum. A to je ten Jusupovský palác, jako s tím Rasputinem. A tady, v tom posledním patře, v některým to bokně, žil ten Šostakovič. V době, kdy psal tu tak co se děje fotografii, tak je to všechno. Ještě tam ohňostroj už je zpomal.
demonstrovali. A můžeme se povídat. Tak, jdeme to tam, když do fáze případných otázek. Jestli mohu začít, mě by třeba zajímalo, jestli jste se bavili s těmi ruskými hostiteli o té současné světové situaci, to znamená posouvání na to směrem na východ, obkličování Ruska, prostě nebezpečí války, tak jak my to tady všichni vnímáme, scházíme se tady pravidelně, tak se tajemně známe, tak jak my to vnímáme a jsme samozřejmě zneklidněni tady z toho. Tak jaké jsou nálady u Rusů? Já bych spíš řekla svoje momentální zážitky, když jsem byla teda v Moskvě, pak jsem byla po Janovsku, Krasnodaru a všude jsem mluvila s lidmi, všude jsem měla prezentaci tentátory knihy, protože to byla akce noc literaturou. A většinou tam byli studenti a mladí lidi nebo novináři. A například v tom Ulyanovsku, v parku, když už jsem teda odprezentovala, mluvila o autorovi, o knize, pak byly debaty a ten jeden kluk se mě ptal, jak vnímáme Rusy, my Češi. Tak jsem to vzala od podlahy a řekla jsem, jak se to měnilo, jak po válce, nadšení a tak dále. Pak přišla srpnová noc. A teď jsem je vyjmenovala ale všechny, jo, i ty Buláry, Maďary, aby ty viníci byly spravedlivě jmenovaný. A pak jsem postupovala k té normalizaci, vysvětlila jsem toho Palacha, ale že už bylo prostě, že proběhla ta normalizace a tak dále. A šla jsem k současnosti a řekla jsem, že žádný Čech, který má mozek v hlavě, nepodléhá propagandě, pokud má přístup k internetu, je schopný si udělat vlastní názor. A on ještě jako teda to konkretizoval tu otázku a říkal, a neberete nás jako agresory? A já jsem v souladu se svým svědomím řekla, že tento typ lidí ne. Že ne. Že prostě to vidíme objektivně, tu situaci a realisticky. No a to teda je nadchlo, takže pak ten večer pokračoval už neoficiálně v kavárně, v obchodním domě, kde už jsme probírali jenom tu politiku a podrobně a stav současného umění a kapitalismus. V rodišti Lenina jsme probírali své vlastní zkušenosti s kapitalismem a na každou jeho záludnost jsme si posvítili, kritizovali jsme úroveň školství, jako v obou zemích, teda cenzuru médií, podbízivost umění, já učím, že na filmové škole. Takže to všechno byla taková živá debata, kterou nezažívám ani tady. Protože tam byli mladí lidi a oni mě nechtěli pustit. Bylo to od 8, mě jel vlak o půlnoci do Nižního Novgorodu a musela to ukončit knihovnice s ohledem na to, že by zmeškala vlak. No a protože to bylo v obchodním domě, ta kavárna, a my jsme sjeli dolů a seběhli a bylo zamknuto. Před dům se zamykal 10 hodin a mě zamkli. A tam bylo 30 lidí, že? Tak teď já jsem si říkala, to je dobrý, já budu tady zamknutá, vlak odjede, už jsem to viděla takhle. A jeden ten kluk zavolal na policii, přijela policie a jsem říkala, ještě lepší, budu zatčená. Ulyanovsku, propala. Tam už jsem viděla titulky v Lesku, jo. Zatčená, tam skončila, jaký to patří. No, nicméně policajt vydal šperák, otevřel ty dveře toho obchodáku, pustil nás, ani nás nelegitimoval, ani mě inostránce. Takže to bych v Ulyanovsku fakt nečekala. No a pak mě ještě pomohli chytnout černýho taxika, aby mě odvez na to nádraží. A noční vlak, teda to vám vše přeju, to byl zážitek nádherný, protože ta moje kolegyně, která jela se mnou, měla narozeniny. Puškin taky, ale ona hlavně. Takže jsme měli láhe vína a jet lehátkovým vlakem noční, pít krymské víno, koukat z okna
do té tmavé krajiny, kde jsou ty světýlka těch osad. To je rála. Takovým vlakem jsem pak jela ještě jednou, teda kraj byl ta transsibirská magistrála, ten už byl úplně moderní. Tady v tom byl samovár na chodbě, takže k snídani jsme si prostřeli, byla tam holčička 13-letá s náma v tom kupé, která jela za tatínkem na prázdniny, tak tam byla pirošky, babičky. Na té stanici to stálo půl hodiny, jsme si doběhli pro mlíko. No, jako byla jsem tam jenom 7 dnů, ale mě se to protáhlo, protože to bylo tak intenzivní, jako kdybych tam byla měsíc. A abych se vrátila, co se ptala Monika, nejlepší rozhovor jsem měla s člověkem, který se jmenoval Konstantin a vezl mě do Krasnodaru na letiště. Já jsem mu říkala o tom nesmrtelném pluku, že jsem tam byla s fotkou dědečka a on říkal, já, kdybych šel v tom průvodu, tak by mi nestačily obě ruce. A teď mi vyprávěl, že z matčiny strany padli všichni muži. Otec měl za války 14 let, byl nejstarší syn, který nebyl odvedený na Altaji, takže orál, sel a přestože měl doma sestry hladovějící, tak nikdy nevzal ani hrstku toho zrna, protože věděl, že všechno jde na frontu. A ten kostel říkal nádhernou větu, říkal, víš, krást se může v míru. A to byl člověk, který mi ukazoval v mobilu, že ulovil 5 ryb v neděli. A já jsem říkala, a jako na ulici, a on říkal, hra, vodní pistolí. A to ležíš na dně moře a čekáš, až ryba přijde. A ryba přišla, přišlo jich 5. A já jsem říkala, a to jsi měl nějaký šnorch? Nebo on říkal, ležíš na dně, jaký šnorch? Musíš udělat. A jako lovec perel se ponořit. A takovýhle typ člověka. A teď jsme jeli a já jsem říkala, a nebude válka? A on říkal, nebude válka, proč by byla válka? Válka je ze 3 důvodů. Kvůli území, kvůli zdrojů a kvůli ideologii. Tak území máme 7 planety, fakt už víc nepotřebujeme. Zdroje máme na 1000 let. Ideologii nemáme, tak ji nemusíme šířit. A já jsem říkala, ty jsi mi nerozuměl. Já jsem se ptala, jestli nebude válka vyprovokovaná pod falešnou vlajkou, nebo prostě vyprovokovaná. A on říkal, my se nedáme vyprovokovat, my už jsme si svou válku vyválčili a tuhle cizí válku pro cizí zájmy si vede někdo jiný. A teď ho vyprávěl, sestřelili nám bombardér, pilota zabili, který se katapultoval. Nedali jsme se nahnat do války, sestřelili letadlo na Sinaji, plný turistů. Nedali jsme se vyprovokovat. I to malajzijské letadlo se střelili a nám přišly sankce. Ne, my se nedáme vyprovokovat. A já jsem říkal, no ale Putin říká, je-li válka je-li rvačka nevyhnutelná, budeš první. A on říkal, je-li nevyhnutelná, tady není nevyhnutelná. Proč by měla být válka? Kdo ji potřebuje? Potřebují lidi válku? No a prostě nikdo nechce válku. Byla jsem v Navarasijsku na takové besedě a tam byly i Rusové, co Rus to básník, že? A jedna 80-letá paní tam na moji počet složila v ruštině báseň o Janu Husovi. Ne špatnou. Druhá složila báseň proti Obamovi, NATO, ukrajinským nacionalistům. 80-letá paní s pamětí přednesla. Byl tam chlap, který hrál na kytaru kozák, že ho zpíval. Všichni se přidávali, ty lidi prostě, nikdo z nich by žádnou válku nechtěl. Oni pořád ještě myslí na ty svý mrtví, já se nedivím, jich bylo kolik milionů, že? Takže, ale samozřejmě pak mi říkali, no oni rozhýbávají tu lodičku válečnou, chtějí, aby to, ale my to nedovolíme. Takže já to beru
spíš tak, že Rusko je ta země, která drží to bláznoství světa na hustě. Takhle já vnímám Rusko. A to je co říct. Protože možná znáte můj životopis. Když jsem se... To není posud, to je... Já mám své názory, já jsem vlastně konzistentní, já jsem pořád na straně rozumu, celý život. Ale byla jsem chartistka a tak dále, táta de facto umřel na smutek po té invazi, ale dneska by mluvil jako já, to je. A hlavně je nutný ne od toho něco servisovat, ale jet tam a podívat se tam a mluvit s těma lidma a pochopit je a debatovat, šo, takže to dělá jenom Zeman. Tady z těch a spousta dalších lidí, jako jsem já, samozřejmě. Ale z těch politiků tu je na straně rozumu, teda jenom ten Zeman, jak to vidí. Tak spíš další otázky. Další otázky. O krajinách, o krajině, ta Volha, to má pořád v očích. A neměla jsem s sebou kolegu, takže to nikdo nevyfotil. A teď to ilustruje někdo, tak tu moje reportáž. A nevím, jak tu Volhu nakreslí. Protože v tom místě, kde jsem přejížděla v Ulianovsku, ten most, tak měl 13 kilometrů. Dovedete si to představit? 13 kilometrů. A pak jsem stála na tom břehu a říkala jsem si, že vlastně to hodně vysvětluje, protože nejenom člověk přetváří krajinu, ale i ta krajina přetváří člověka. A když někdo žije v zemi, kde je takováhle řeka, tak pak se nedivím, že ten národ poslal člověka do vesmíru, protože on má trochu jiné vnímání a má jiné parametry a chce to vidět dohora, tu svoji Volhu. Takže já jsem je pochopila, až když jsem viděla tu přírodu. Petrohrad je Petrohrad. Moskva je úplně jiná. To je moderní město, velkoměst. Petrohrad je nádherný, to je klenot, ale není to typický. Unikát, absolutní. No ale pak ty normální města, jako ten no, normální Rusko není nic podle nás, jo. Třeba ten Nižní Novgorod se původně jmenoval Gorky a ten Gorky tam měl stát nad přístavištěm, už tam k tomu vedly schody okresní. Socha byla hotová, co se tam narodil v tom městě. No jo, jenomže tragicky zemřel Čkalov, to byl Stalinův oblíbený pilot, který mimochodem letěl z Moskvy do Vancouveru Tupolevem, jako zkušební pilot. A tak zahynul při zkoušce banální nějakého jiného prototypu. Takže Stalin řekl, Gorkyho dejte jinam, tam bude Čkalov. Takže v rychlosti udělali obrovskou sochu pilota a toho Gorkyho dali do centra, do závětří v podstatě, jenomže mu udělali předtím takový vlající plášť, čo, jak stát, měl stát na tom úbočí, takže jenom ten plášť signalizuje, že je oblečen blbě do toho prostředí. No ale bylo krásný, protože tam jsem měla večer čtení v parku, pršelo, začalo pršet, byl vítr a já jsem si říkala, no tak to je dobrý, to zrušej, půjdem do hospody. Oni to nezrušili, tam prostě bylo 50 lidí v tom dešti a čekali na mě. No, takže já jsem četla ve tmě, v dešti, bez střížky a oni seděli v mokrý trávě hodinu, já už měla mokrou tu knihu. A furt se ptali, a furt, a já jsem si říkal, co to za lidi u nás, už by tady nebyla ani noha, všichni by byli u televize. To je ten rozdíl, jo? Že oni opravdu mají tu kulturu, úctu ke kultuře, hluboko v duši. I ta mladá generace, což je nesmírně potěšitelné, protože s lidmi, kteří jsou kulturní, se dá mluvit vždycky. Jenom s těma, který poslouchají hesla, už předžvejkaný názory, no tak pak je těžká debata. Protože nemají kritické myšlení vypěstované. A taky já jsem tam
těch knih měla prostě plnej kufr a postupně jsem to rozdávala a právě v tom Novgorodě už tam jich měla málo a oni, jim to bylo tak líto, že na ně nevyběde ta kniha, tak jeden ten člověk mi říkal, já se učím česky, já chodím na kurz, dejte mi tu českou verzi. Tak jsem mu dala českou verzi. Pak jsem neměla teda z čeho číst, tak jsem mluvila jenom, ale to neodoláte. No, jako úcta ke knize radost, oni milujou že ten národ liriku, toho Puškina jak zbožňujou, ale mají pravdu, oni každý spisovatel jako známý je pro mě prorok, furt. Já jsem byla třeba v Moskvě v muzeu Bulgakova, který žil na Srbské ulici a je to normální starý činžák, vchod ze dvora, řekněme ve čtvrtém patře, on žil v komunálním bytě. Ale než dojdete do toho čtvrtého patra, tak každý schod je hustě pokrytý vzkazy čtenářů. To je jako mozaika, umně vytvořená, ale drobný písmo, jo, a se mu tam píše, nebo citáty, nebo prostě mu děkujou. Stěny jsou pokrytý malbama a popisama. Takže jdete takovým koridorem a je vám z toho úplně, jako kdybyste byli pod vlivem nějaký drogy. Protože to je nemyslitelné. A dojdete nahoru. Komunální byt, starý, udržovaný teda dobově, kde on žil s tou paní, s tou ženou v jednom pokoji, v dalších čtyřech jiný rodiny, společná kuchyň, kde jsou do dneška ty nárový, že ty samovary a otřískaný stoly, židle jsou na provazech u stropu, aby ty lidi před to muzeum se tam vešli a tam chovali v té době i slepice a selata v té kuchyni. A tam napsal mistra a Markétku v tomhle bytě. To je pokora k talentu. Že to je zase ta opaka, jo, to je ten protiklad té volhy. Že člověk, který má zúžený životní omezený prostor, silou svý vůle a fantazie se podzemní. Prostě do toho velkého umění a ta kniha vyšla až vedle století po jeho smrti, protože de facto byl zakázaný autor k konci. A okamžitě se stala kultovním románem i u nás. Hned byla přeložena, protože dobrá kniha se prosadí, i když je dlouho držená, že jo, je těma vřížena. Takže tohle to všechno, taky tím, že já píšu, tak to beru trochu jinak, že jo. Ale teprve v tom bytě jsem pochopila, co to je pokora. A jakou knihu jsi tam vlastně četla? A v ruštině nebo v češtině? Já jsem četla Naše republika. A já jsem četla úryvky v češtině a vždycky oni to věděli mailově dřív, jo. Takže si ty úryvky v ruštině připravilo třeba 5 dobrovolníků, tak se střídali, aby to bylo takový živý. A já jsem vybrala úryvek. Já nevím, jestli znáte ten román, to je příběh kluka 12-letého na konci války na Moravě, když se blíží fronta a on je poslaný s koněm do lesa, aby ho Rusové neukradli. No nakonec mu ho ukradnou Němci. Že? A ten úryvek je situace, kdy už má ukradenýho koně, už se toulá, bojí se domů, že ho táta zmátí a potká prvního ruského vojáka. Teď tam rozhovor s tím ruským vojákem, kde ten kluk neumí rusky, ale ten voják chce vědět, jestli, on si myslí, že jsou teprve na Slovensku. Takže mu tam kreslí matky a ten autor, můj otec, to velmi vtipně jako vysvětluje, takže se lidi furt smějou, když to čtete. Šo? A on říká, ty Slovák, German, Čech, nět. A tak dále. A on říká, ne, ty asi ne. A teď si během toho rozhovoru zjišťuje ty slova a pak mu řekne, tady je Morava a ten Rus jako tomu nemůže věřit. A pak běží a křičí, už jsme v Čechách, už je tady Čechia, už jsme tady. Jo, že, a do toho je tam přestřelka a je to tak pěkně zachycený, že se to dá číst.
samostatně bez znalosti, co bylo předtím, co bude potom. Takže oni si to vždycky připravili po těch odstavcích a střídavě to četli v každém městě. Takže to bylo krásné a já jsem jim pak vyprávěla, jak jsem se díky tomu románu, protože to byl taky film natočený, který dostal mnoho cen, seznámila s Gagarinem a to vám ještě řeknu na závěr, protože to vás povzbudí, nebo je to hezká historka. Zkrátka, když přijel Gagarin v roce 66 podruhý do Prahy, tak ten film zrovna dostal zlatou medaili v Mar del Plata v Argentině. A táta dostal nějakou cenu Mladé fronty, protože byl ještě mladý autor. A Gagarin u toho byl na té kulturní akci. A já jsem tam byla jako školačka taky. A teď ten táta si s ním tak nějak rukama, nohama povídal a říkal mu, vlastně já ti to pustím, to je film. A během 5 minut jsme přešli z té Panské do té Jindřišské, kde byla projekce a on byl on tam, neříkám, že byl šéf, ale mohl to zařídit, tak nám ten film pustili a přišla ruská tlumočnice, která mu to šeptala tomu Juriovi do ucha, tam předla. A ten film začíná tím, že ten malý Olin kryje malej jako postavou a pořád se bojí, že nebude tak velký jako ty kamarádi a v lese má takový strom, kde si dělá pravidelně zářezy a kontroluje si vyrostl. A je tam z pozadí hlas jeho, kde říká, když jsem byl malý, bál jsem se, že nikdy nevyrostu. A ten Jury mi říkal, já jsem se taky bál, že nevyrostu. A vidíš, nevyrost jsem. A já fakt, že byl dost malý, asi jako já dneska. A teď to skončilo, jemu se to hrozně líbilo, protože on taky prožil válku na vesnici. A takže táta říkal, jedeme k vám na večeři. No tak jsme ho vzali do auta a jeli jsme k nám na večeři a po cestě, protože si povídali, tak se dověděl, že maminka čeká třetí dítě, tak poprosil, abychom zastavili u květinářství a koupil velkou kytku růží a přijedeme domů, maminka otevře a tam stojí první kosmonaut Zeta, podávají kytku, říká, dla mámy. No, takový já mám zážitky. Povídali jsme si s ním asi 2 hodiny, byla večeře, pozvali jsme sousedy, když máte doma Gagarina, nemůžete být nějaký škrtěl, musíte někoho pozvat, aby si taky užil tu chvíli. A já jsem vlastně uměla nejlíp rusky v té době jako školačka, nicméně ke konci té večeře a toho remišonu už si všichni rozuměli bez překladu. A když odcházel v noci, tak mamince dal stříbrnou lžičku, kterou má do dneška, pro to miminko a táta mu dal starorolský hrníček krásný, z kterého předtím pil kafe a líbil se mu, tak on ho umyl a říkal to si vem. A on říkal, já ještě jdu do Polska, do Maďarska, to bych rozbil v kufru, nech to tady, já teď poletím na měsíc, tady tvoje žena mezi tím porodí ty dvojčata, pak přijdu, vemu si ten hrnek a zase si budem povídat. No ale to už se nestalo. Jak víte, umřel v květnu 68 v té stíhačce. Táta umřel v únoru 71. No, takže... Tak, ale ještě máme čas. Budu teda za tohle odpověď. Tak přátelé, dejte se využít do toho ještě. Takže pochopili jsme, že povídáte nejenom, nebo Lenka povídá nejenom o Petrohradu, který jste oba navštívili, ale i o těch dalších městech, které se navštívila v druhé polovině května. Těžko, protože máme až vlastně v červnu. 1. června jsem přiletěla do Moskvy a to byl den dětí. A já, u nás se to slaví taky, ale tam je to z každého parku lítají balonky a z ní hudba, všude chodí děti. A začínají prázdniny, oni mají 3 měsíce prázdniny. Jo, to ani taky to nezmyslí, zrušilo. A všude jsou ty děti a když jsem přišla do Českého domu, kde jsem byla ubytovaná pro ty první 2 dny, tak při vybalování kufru jsem si pustila televizi a tam jsou i český programy, protože to patří jako Čechům, Český dům, jo. Takže nejdřív naskočila Jednička, pak ČT24 a všude mluvili o tom agresivním Rusku a o těch manévrech, co bylo v Polsku. A já jsem to tak dlouho mačkala, až jsem přišla na první ruský program
A tam byl ten agresor Putin v bílé pášky, jak prochází onkologickým oddělením dětským, protože to je dětí. A děti mu připravili prostě besídku, že přednášeli, zpívali o něm přes pastelky, tohle povídal si s těma maminkama. Tak najednou, když to máte takhle jedno a druhý, to jsou tyhle stránky, že ta, já vím, že samozřejmě je to politika jít za dětma na první, ale dovedete si představit Sobotku, že by šel, že by strávil několik hodin v nemocnici s dětma. Ale vy se ptáte pořád, tak aby jsme dali prostor dalším, tak tamhle Václav, jak se... Vyšli jste to krásně, tak jako idylicky, potěšilo nás to asi určitě všechny, mnozí si pamatujeme, nebo máme styky, jsou sama stejný, ale zajímal by mě opačný případ. Určitě jste se na těch cestách taky setkala s lidma nepříjemnýma, s lidma, který řekněme, nebyli takhle vstřícní, jak jste na to reagovala, nebo jaký ty setkání byly? Stalo se mi to v tom dnešním Novogradu, člověk, který na nás čekal hned u toho vlaku a věnoval se nám, dal nás na oběd a pak četl v tom dešti tu ruskou verzi, který se jmenoval Pavel, přiměně není důležitý. A ten mi říkal, že byl kamarád Němcova. To mě zaujalo, pochopitelně. Byl to teda evidentně nějaký bohatší člověk, měl pěkný auto. U té večeře on teda nepil, protože nás pak v noci vezl k tomu vlaku, takže byl jenom kafe. No a já, když jsem zjistila, že byl kamarád Němcova, tak jsem už si dalšího panáka nedala, aby moje otázky byly ostražitý. No a tak jsme si chvilku povídali, on ho hodně chválil, toho Borise Němcova, říkal, on byl totiž gubernátor té Nižno-Novgorodské oblasti a říkal, že za jeho, což bylo asi, nevím, koncem 90. let, to tak typuju, nebo začátkem tisíciletí, že to postavil na nohy to město, že byl dobrý manažer, a že ten současný nesahal ani pokotníky a takhle. A pak já, mě to nedalo teda, tak jsem říkala, jako, že co ta vražda a tak, a že přece už je to vyšetřený, že to byli nějací Čečenci, a on říkal tak jako ironicky, nějací Čečenci. Řekni rovnou Kadyrov. A kdo řídí Kadyrova? A v tu chvíli už jsem pochopila, koho myslí a že to říkají naše média, že Kadyrov je Putinův muž. Ale mně se nechtělo jít do tohohle střetu, protože mrtvý kamarád je mrtvý kamarád. A tam jsou prostě ty emoce, a nemá to cenu tohohle člověka nějak přesvědčovat notabene jako cizinec. Tak jsem změnila téma. Ale na něm bylo vidět, jako, že si to myslí tohle. Jo? Takže ta propaganda funguje i v tom Rusku vevnitř, to není jenom jako tady. Tam oni nemají všechna média pod palcem, tam jsou různý pohledy, že, na tu situaci. Dobrý, tak to byla odpověď na celou otázku. Já bych tak měl takový dotaz, jestli tam existuje taková téměř válečná atmosféra. Ivan David to včera v novinách říkal, zachvátili teď ten pařád z Heidrichovy doby. Dneska čekám na tramvaj, tam je plakát, vojska odešla. 68 agenti zůstávají. Je v té situaci, která pro to Rusko není příznivá, tam nějak někde vidět nějaká propaganda, která by takhle prostě tloubala do těch lidí? To je hloupá. Jako to jsem si nevšimla, tam veškerá propaganda je o... Oni je spíš vedou jako rodina je vážná státu a takové ty staré hesla spíš bych viděla teda, nebo čti a tohle, jo. Ne, ale je pravda, že třeba v tom druhém vlaku
přede mnou někdo tam nechal časopisy, který jsem si vzala. A ten jeden byl nějaký týdeník. A na první stránce tam byla ilustrace proti NATO, kde to byl voják, šel s tou helmou, s těma krvavýma očima. A vevnitř byly nějaký články, ale odborný. Odborný o toho obkličování, že od toho Ruska, ale to se nedivím. A to byl víceméně odborný časopis. Dobře? Jak to jde dohromady s církví? No, církví. Církev tam hraje roli. Nebo se pětí, že jo? Kříže a trůnu. To tam funguje perfektně. Ten Putin má velkou oporu v té církvi, ale zase mi říkali lidi, že ta církev je hodně tmářská, jo, ale on nemůže vychovávat i církev. A jako politik musí brát to, co je, hrát s těma figurama, které jsou, a ta církev ho podporuje. A ta církev restituje, má svý majetky, má svý samoucluhy, staví se kostely. Pravoslavná, mluvím o pravoslavní. No, katolická je tam taky, ale a samozřejmě islám je tam. I v tom Petrohradě byla jedna mešita. V Moskvě je jich asi 8. Ale ta církev je všude a zpe se do všech svátků státních. Ale tam to hraje jinou roli než tady. Jo, tady ta církev prostě chce jenom brachy. Když to tam opravdu drží, to pomáhá držet tu hlavní. A ono to pravoslaví, my jsme onehdy měli výročí Jeronýma, 600 let upálení. A já jsem o něm měla taky nebo psala referát, tak jsem se potom musela do toho tématu dostat. Tak on mnohokrát byl, že v Rusku a na Bílé Rusy a to. A to je pravda, že to pravoslaví má blíž k tomu protestantismu, než k tomu katolictví. Takže my, myslím, jako to původně šel k pravoslaví. A husity oni velmi uznávali. Takže ono, tady je i tato trochu příbuznost, řekla bych. Ta pravoslavná církev je taková přirozenější, nemá ty dogmata, že jo. Tak to bylo tak tamhle? Já jsem se chtěl zeptat, protože tady v médiích proběhlo, že nějak stoupá popularita Stalina podle nějakých výzkumů v Rusku. Jak když jste se bavila s těma mladými lidmi, ale oni se koukají na to svoji socialistickou minulost? Podle loňského, oni mají taky, že jako největší tak. Tak první byl Alexander Nevský a druhý byl Stalin. Furt. No, ale otázka je, jak velký vzorek, kdo hlasoval tu. Ale to je stabilní, ten Stalin má stabilní místo a pokud sledujete Pjakina někdo, tak ti moderní politologové se snaží toho Stalina ne rehabilitovat, ale vykládat objektivně. Jo? Takže on byl vždycky, nejdřív to byl ten nejlepší, že opak se na něj Chruščov nakydal všechno a teď znova se to jakoby ty vrstvy, jako archeologové pracujou, že jo, tak čistějí ty jednotlivé vrstvy, abychom ten obraz nějaký viděli, pokud možno nejít objektivně. Tak a pracují na tom i v tom Rusku, na těch politologických školách, zřejmě i na těch humanitních studiích, takže to je nevývoj, ten vztah. No, ale ti lidé, mladí, s kterými já jsem debatovala, tak my jsme, oni jako nechtěli, nebo oni se ptali mě, já jsem tam byla ta, která má mluvit, takže, a bylo málo času, vždycky bylo málo času, takže já jsem se jich příliš nevyptávala, ale připadalo mi, že jsme v souznění, že oni nemají rádi ten druh kapitalismu, který tam teď je. Všichni vzpomínají s hrůzou na toho Jelcina, to je slovo, které se nevyslovuje ve slušné společnosti. Ty 90. léta pro ně byly něčím tak hrozným, tolik lidí umřelo hlady a zimou. A čí je to vina? To není vina těch lidí drobných, čo? A byla měna, čo? Přišly o úspory,
protože ten, ty oligarchové, ten kapitál vyváděli ven místo do pokladny, do oběhu. Takže oni dovedou si představit, a to říká i ten Starikov, který říká, že ať mu říkáme tavárišť, dovedu si představit, že ta inteligence postupně bude znovu tíhnout k tomu socialismu, ale že se tomu bude říkat jinak. Že tam nebude ten, ta koncovka, že to bude sociální stát, nebo humanitní sociální stát, nebo jo, ale že vlastně bude, a já jsem říkala, ten 68. pražský jaro, to byla avantgarda, k který dojdete všichni. Protože pokud svět má přežít, tak není jediný východisko, než spravedlivé přerozdělování a tak dále, péče, školství, kultura. Není jiný východisko, ale to nevidím jinak. Ano. Já jsem se chtěl zeptat, když jste to nakousal, tu otázku do kapitalismu teda, jo? Tak jsem si vlastně vzpomněl, že jsem přijel na internetu, že prezident Putin, tam spousta podniků znárodnil. Že vlastně do těch sebratěm oligarchů, ještě byly to nějaký ještě jsou v rukách oligarchů. Tak jsem se tě zeptal, jestli něco víte přesnějšího o tom poměru toho soukromého vlastnictví a toho státního tedy. Jo. To opravdu nevím. Já jsem třeba nenaročil na internetu, že tam Putin známil, ale jsem to chtěl znát podniků. No, teda, se snažil hlavně ty zbroje udržet stát. No, těžební podniky, no, nebo zbrojní podniky a takhle, jo. No, vím, že když tady byla přednáška kolegy Starikova, tak ten říkal, že zpětně se snaží od nich vybrat daň za tu divokou privatizaci. No, to je teď ten pokus, ten návrh, je to asi půl roku, jo? Návrh. Ten návrh na tu privatizaci, ovšem za jiných podmínek, kde se to vemou, že budou muset teda koupit vlastně, jo, a takhle. Ale to zatím je nějak uledu, jo, na tom by ty oligarchové nezbohatly, jo. Jde smí o tu vlnu, ty divoký privatizace, za to je Jelcina teda, jo. Ale tady pan kolega vám asi... Já bych nechal jiného. Ne, tam dopravdy je ta, že deprivatizace v Rusku nebyla. Deprivatizace v Rusku nebyla. Nebyla. Bylo to, že například ЮКОС купила Роснефть. А это статки, да? Ну, там стат на минус 50% акций. А в остальном я честнее, Совпром. То есть стат там в Газпроме 49% статных акций. В Роснефти, мы с ним уже 51% статных акций. А в Шекла остальные Совпром. Олигархия. Ну, там нині, ні, олігархові, яких ми мали при Єльцині, уж немає. Тих Березовських, Ходорковських, Гусінських, Смоленських, а так далі. Теть тих, кого це можемо іменувати олігархи, які са вельми завісли від стату. Але то уділено економічними методами, не щоб у них взяли. З народили знову, то не уділи. Там є ФСБ на то, є МВД на то, а так мами методи, якими ховаєте, ті олігархи ховаються слушні. А що воєнський промисло? Воєнський промисло? А воєнський промисло не був приватизований. Тогда он был в Житске был статей, там на Уралмаш, а так далее, то в Житске был статей. Там можно же великая частка с обранием комплексу деградовала. То это правда, потому что где ж мы нигде с мы базы, а про ремонт понорок, мы на Тихом океане, ну, Тихоокеанском, в Владивостоку, Комсомольске на Амуре, а так далее. А ты усами працовни силу, сколько профессионалы, брат на Североморскую,
в Мурманск, около Мурманска, а Тимус вахта, ну и наверное, сейчас не вахта. Час по часу лети на этот Тихий океан, а там справа у Панорки. Потому что во Владивостоку, в Комсомольск, нам уже уж не заставили, не заставили профессионалы, которые умеют это делать. Dobrý, tak tohle byla otázka, tady je otázka. Chtěl bych se zeptat, jestli také z té cesty, když ta, já jsem tady přišel pouze se omlouvám, ale zahledu jsem ještě pěkné fotografie, tak jestli jste dělali třeba i nějaká videa nebo něco takového, že bychom si to mohli pustit na Ovčáček TV, protože to byl asi jediný komunikační kanál, který nám zůstane, protože až jako, asi tušíte, že přijde ta akce, druhé Klivice, že ruský voják překročí hranice, jde po Baltí a v Koránu všechny naše ty takzvané alternativní weby Sabina Slonková a spol. Lipnou a ty redaktory internují, to už jako je prostě plán. Takže Ovčáček téhle zřejmě asi bude vysílat, protože na hradci nedovolej, takže máte nějaký videa nebo nějaké dokumenty, které by se tam dali koušet? Aby, protože tady je nás hodně, jako než sále, teď jenom jako ještě málo. Kolega Lesíčko je nějaký nevěděl. Ne, to je fakt, teda ne, videa, jako tam teď jsem nečím vůbec žádný, protože já jsem se věnoval hlavně tomu fotografování. Ono nejde jako dělat víc věcí na jednou, tak aby to bylo opět dobrý. Už to víme. Ale budeme mít docela film, který nejdřív byla to Labučka Františka Havla, to je 10 minutovka, ten Linda po internetu a teď jsme natočili druhý, který momentálně se stříhala a to se jmenuje Na koberečku. A je to o islámu. Takže opět tam hrají všichni naši kamarádi a premiéra bude. Premiéra bude podle toho, jak kamarádi, který samozřejmě za to nevezmou žádný peníze, já tomu říkám zájmová činnost, takže záleží na nich, jak budou řešit jiný šestny, že jo? Ještě hudbou. Aby se museli, jinak to mám, všechno mám domluvený s profesorálama, takže by to mělo být jako... Takže Ovčáček TV bude mít náplň. No určitě. Nebo i těhle se budu taky hned internet. Tak, ještě se ptám, tady pán, jestli ještě někdo, tak poslední příležitost. No já bych se chtěl zeptat, jestli tam jsou nějak, jestli se zaregistrovali ty protivruské sankce, jestli jsou tam nějaké, když nemají, nebo protivruské sankce, jestli se si nějaké. Musím říct, že obchody jsou plný. Je tam dokonce i to francouzský, italský víno, ale když jsem v Rusku koupil krymský samozřejmě, nebo kubánský. Jídlo je tam dražší trošku, nepatrně, třeba pomeranč a podle, než u nás, ale jablka levný. Nepřipadalo mi, že by to bylo celkově dražší jak tady. Ale třeba ten Petrohrad, to je drahý město samo o sobě. Já jsem spíš posudovala na těch menších městech. Ty lidi, jako já jsem mluvila hlavně s těma krajanama u toho Černého moře, kde oni žijou asi čtvrtá, pátá generace, ještě mluví česky moří. A ty jsou spokojení docela. Mají moráky, mají zákonníky, všichni mají práci, mají hlavně tam ta černoze, že 10 metrů do hloubky, to mě fascinovalo. Takže tam pěstují všechno. Žádný řepku olejnou, ale řečnice, ječmo, pšenice. Je tam víno, který tam nahlašili Moravani. A ta oblast je ještě v Rusku nebo na Ukrajině? To je v Rusku, to je konec, to je Novorosijsk. Asi Novorosijském Krasnodarem je asi 10 českých vesnic. A to je opravdu, tam bych nebyla žít. Jako by bylo nutné někam odjet. Tak se ptám, jestli ještě nějaký dotaz. Jen s těmi obchody, já bychom, mám syna, co bylo do Volgogradu, potvrzuji, tam prostě opravdu obchody jsou úplně potravinové i jiné, naprosto veškerý výběr, tam jsou přirozeně, protože taky si kupovat, nesmí se podléhat té české propagandě, která je jednostranná a neuvěřitelně houževnatá, ale
ji musíme překonat. Tak, tady je vysoká nezaměstnanost Petrohradu a jaký průměrný výdělek víme. Tam je totiž, tam pořád funguje to, že jdete do muzea nebo někam a v každé místnosti sedí dvě. Jo, že těch lidí je tam zaměstnaných hodně, jak to bejvalo v té době socialismu. Takže i v té škole a tak všude je tam hodně. No já jsem tam byl před 10 rokama, jo, záleží v tom Leningradě. Takže já to můžu říct z toho hlediska, že je to tam samozřejmě mnohem čistší. Lidi jsou nepotkáme tam v podstatě bezdomovce, že? Nebo něco takového, to tam neexistuje, žebráka jsem nepotkal. Že? Ne, když tak je to harmonikář, který hraje v podchodu hezky, tak mu hodíte dva rubla nebo pět rubla. No ale to je harmonikář, který přijde v podstatě jako kvádru, jo, jako no. to není žádný prostě špědí. Takže a obchody jsou skutečně narovaný zbožím, ale to není jenom Leningrad, že já jsem byl před dvěma rokama, jsem byl v Facebooku a v Ulan-Ude a toval jsem se jako po těch dálnějších oblastech a tam taky v podstatě, když člověk má peníze, tak si může koupit cokoliv, jo, jako není vůbec žádný problém. A hlavně mají otevřenou fond, v tom Petrohradě, kdykoliv jsme ve dvě noci otevřený hospody, obchody, v obchodech se nesmí od 11 večer prodávat alkohol. No to každý ví, že tak je předzásobený, není problém. Ale to zase moje vychytání, to zase jsme se dozvěděli o toho Vadima, že oni třeba jako samozřejmě nemůže se prodat flaška kořalky, ale on si může koupit za 100 rublů zapalovač a tu flašku dostane jako dárek. Všechno jde, ale jako nepotkali jsme žádný možná lidi o noci, jako žádný chuligány. Což jako málo kdo si uvědomuje, že Praha je teď jako mnohem nebezpečnější město jako pro turisty večer než Moskva nebo Leningrad, jo, a to je pravda, jo. Takže ještě tamhle otázka, to je ruská menšina na Ukrajině. Ukrajinská ruská menšina, jestli k tomu může něco. No, o tom mluvil třeba ten teď to, jak jsme byli v tom Leningradě, tak ten můj kamarád přijel na týdni, která byla v Ukrajině a oni vlastně vzal do Leningradu, aby tam nepřišlo o život. A ten na to má svůj názor, že říkal, jako staly se věci, pamatuje se na to. No. Teďko je situace taková, on sám říkal, situace je taková, že by se to mělo všechno zapomenout. Jo? Všechno by se mělo zapomenout, protože jestliže oni budou řešit ty problémy, budou si navzájem vyčítat ty vraždy a tak dále, tak se to prostě nejde nikam. Ale že by se to mělo smáznout prostě a začít znova. Jo? To je jediný řešení, ale nevidí to moc nadějně. To nejde smáznout. Tam je moc mrtvých už. Jo, ale mě, jako oni od toho hrávají ruce pryč, jo. On sám prostě říkal, jako my, co s tím můžeme dělat, jo? Jako my nemůžeme ani pomoct, ani... Ty přikládá pod kotel pořád. Oni nepřikládají pod kotel. Ne, oni ne, ale ty druhý. Tak, ještě poslední otázka, by jsem paní zahlasila. Já jsem se právě chtěla zeptat, což už vlastně bylo odpovězeno, na tu bezpečnost, jaká je tam, protože tady u nás v Praze není bezpečno, když jdete po té 10. hodině. A chtěla jsem se právě zeptat na ty lidi bezdomová a tak dále, jestli teda jste tam viděli, což už jste na to odpověděli, jestli je tam hodně, nebo porovnání Praha. Já, no, já jsem se můžu k tomu vrátit, já jsem tam před těma 10 rokama, tak jsem se ptal, kde jsem si podělal na to největší hřbitov, že jo. Ale byl jsem tam v zimě. Všichni se na mě koukali, jako co tam budeš dělat. Jako tam bylo toho, jak tam jsou ty hromadní doby právě z té blokády a
že jsou tam některé místa, které jsou jako méně bezpečné, jako jsou tam méně bezpečné oblasti. Bylo mi řečeno v té době, ale teď, když jsme tam byli, tak jsem se ptal, jestli teda se něco změnilo a bylo mi řečeno, jako můžeš jít kam chceš, jako ta, ta jako chuligáni jsou samozřejmě všude, může se stát cokoliv, ale co se týče toho obecního, tak je to tady bezpečný. Já bych tomu věřil, jo, jako fakt nepotkal jsem tolik agresivních lidí za celou tu dobu, než jako když třeba teď jdu po Václaváku nebo do metra, tak za odpoledne těch lidí tady potkám mnohem víc, který bych se mohl. No a co, co islámský terorismus, nebojí se tam ty lidi? Vůbec, vůbec jako o islámu, vůbec žádné žádné problémy. Ale já jsem třeba jela v tom nočním vlaku s tou 13-letou dívkou Sevinou, která byla tatarka. A ona byla muslimka. Ale vůbec to nebylo podstat, kdyby mi to neřekla. Že? Šátek neměla. A měla tatarštinu jako druhý jazyk. Šátek neměla, bo to vypadala úžasně. Jako druhý jazyk, ale a další jazyk angličtinu, že? Takže a kdyby o tom nezačala mluvit, tak, tak mě to nedojde. Takže oni nemají tenhle problém, to mají dřevně v těch jižních úplně oblastech. No. Jedna jediná věc, když jsem si vzpomněl, byla tady jedna fotografie, kde se potom na tanku Vladimír TLC tam stále vyrovnaný ty, ty policajti. Tak to bylo jediný, kdy na mě začal štěkat ten jejich velitel, jakože se to nesmí, tak jsem ho tak jako rozpažil, stejně jsem se vyfotil, že nemohl nic. A to bylo jediný, jako když jsem se setkal s nějakým, ne nebezpečím, ale konfliktem. No a nebo jak nás odemkl ten policajt v noci, ten obchodní dům. To by u nás, zaprvé by nechytil ten vlak tady, kdyby to bylo, protože než by někdo přijel, tak by to bylo. A za druhý by mě brali na vyšetřování hned. Co tam dělám, proč mám ten kufr, co mám v tom kufru. Přátelé, povídáme dále, že za 5 minut 7, tak musíme zakončit nějak optimisticky. Tak optimistické pro nás je to, že tedy je krásné a důležité poznávat druhé země a druhé národy, tím právě se odstraňují ty, ty klapky na oči, které nám ta, ta naše zdejší propaganda vnucuje a vidíme, že všude žijí noží lidé. A že zkrátka všechno je jinak, než když si dneska večer zavřete Českou televizi. Při té příležitosti jsme znamenali, že pan ředitel dostal odměnu za svou práci 5,3 milionů korun. Takže Česká televize pracuje tak dobře, že si pan ředitel zaslouží 5,3 milionů jako odměnu ke svému 230 tisícovému měsíčnímu platu. Tak si užívejte České televize a vězte, že to, co tam je ve zpravodajství, je přesně naopak. Děkujeme Lence a panu Štipěnovi, ti nám řekli právě důkazy toho, že v Rusku je určitě nálada přátelská a že velice je to slovanský národ. Velice přátelská a já to zakončím teda svoje povídání tím, že když jsme se dostali do jakéhokoliv problému, byť byl sebe triviálnější, tak když jsme na sebe dostali jenom chvilku blbě koukat, tak hned někdo přišel a ptal se jako, nepotřebujete pomoc? A to jsme v metru nezabloudili, ale já jsem chtěl jít cestou, která by byla nejkratší k tomu místu, ke kterému jsme šli. Takže jsem si to tak jako v duchu maloval kudy, že? A teď jsem, jak jsem si to maloval, tak přišla nějaká ženská, která byla v Leningradě na návštěvě se svojí dcerou. Jo, byla tam asi po druhý životě. A přesto a přesto jako se šla zeptat. Sama se šla zeptat, byla plný ruce na nákupních tašek. A šla se zeptat ještě někoho jiného, jak by nám mohla pomoct. A šla nás vyvíct na to místo, na které jsem bych vyšel po delším přemýšlení sám, že jo, ale ona nám pomohla prostě a věnovala 10 minut času a byla úžasná prostě a takhle tam byli všichni, jo, všichni. Všichni, ale i v tom vlaku všichni. Čili slovanská duše, ruská se projevila. Vy, přátelé, se můžete s Lenkou vidět i v sobotu.
Já tímto avizuji to, co někteří víte, a věřím, že všichni to víte, že v sobotu pořádají občanské iniciativy, tedy i SPAS, plus aktivisté a také KSČM, za podpory KSČM, demonstraci proti NATO. Jmenuje se Ano míru neválce, je to v předvečer summitu NATO, který se koná v červenci. V Varšavě to všechno víte, tak přijďte, jestli nejdete na chatu, na chalupu v sobotu za 5 minut, 12 symbolicky, Lenka bude jednou z řečnic a budou tam i další zajímaví lidé. Třeba Ivan David, kterého znáte, Jan Černobůrský přijede z Bratislavy speciálně a jasně řekl kolegovi organizátorovi, že takovou důležitou příležitost jak si nesmí pustit, takže přijede z takové dálky, takže musíme tu akci podpořit. Vojtěch Filip, Eva Novotná, která tamhle vzoru sedí, Lenka, už jsem zmínila, a pan Zdeněk Troška, režisér, pošle zdravici, nebo možná bude přítomen, nevím. Jinak Lenčiny zážitky jsou na Parlamentních listech z Moskvy, kde si ji určitě vylustrujete její příběh, který padl s Petrohradou, takže je to prostě tam detailně všechno popisuje. A na závěr tady Milan Taraba přinesl Dobu seniorů, tak si ji rozeberte. Může to být takový hezký dárek na konec té celé série seminářů. Začali jsme v říjnu, končíme v červnu. Zase začneme v říjnu, budeme se na vás těšit. Sledujte tedy Halo noviny nebo internet, respektive maily. A uvidíme se v polední pauze. Děkujeme za pozornost.